Dva. Tak teď. Papej hezky, Honzíčku, hezky papá. A odcházíme na výlet. To tady bude dneska krásný klid. Tak jaké jsou vaše pocity před odchodem na výlet? Špatné, že to neujde. Ale ujdete. Já to ujdu. Optimismus, děti. Spíš se chci zeptat, kdo zaklepal o půlnoci na vrata. Další dvojice. Honza! S kamerou! Děsnej pohled. Jo, dám děsný pohled. Jo. Vzadu se musí zlepšit. Nechoďte nikam do krají. Protože to uvidíte. A doufám, že máte všichni s sebou mikiny, protože tam bude zima. Les. Jo, Tak na začátek jste A můžete přijít, nebo musíme čekat do 10. Dobře. No, Tak vy jste jak jste se objednali, ne? Na tu 10. hodinu. Ano. No, to výborně. Výborně, Výborně, tak jo. Takže hejte, za 4 hodiny vás vemu. Dobře. Naberte si teplo i do kapes. Říkám, naberte si teplo i do kapes. Aby nebyla zima. Já byste měl hosty. Hosty. Tak aby tě byla, no. Ať povolníte. Tam postoupíme, to má přilbu. Ale tam je... A ten poslední, co ještě dva. Čau. On co mi natočil stop? A byl jaký panák. Odpustíme se všechny letopočty od roku 1513, nebo jestli vás to zajímá, tak vám je budu vykázat, co se tady od té doby stalo. Ale nejdůležitější je ten letopočet 1724, kdy tuhle jámu přes rakouské hrad, či armáda, která, jak víte, vede takovou lokální válku, a dělali je, potřebovali kule do předovek. Předovky, to víte, co jsou, že jsou to zbraně nabíjené ze předu. Všude jinde se kule lili do forem mačkal kreštěm, až jeden chytrý pán přišel na to, že atomové jádro OVA má takovou sílu, že když pustíte kapku do prostoru, neudělá vám kapku jako voda, ale protože přitahuje povrch té kapky stejnou silou, tak vám proto se v té šachtě začalo říkat brokárna. Ty broky se vyráběly do roku 1926, než zase jeden pán přišel na to, že ho jedovaté a že se s ním střelí zvěř, tak se začaly broky vyrábět z různých slitin, ale ty už neměly tu vlastnost, už nedělali přes ty kuličky, už dělali různé šišky, proto tam. 30 metrů, takže to by vycházelo na 2,5 metru a 3 metry. Tady koncem roku 1820 se sešly dvě razícké party. Jedna razila chodbu tím směrem, kudy jsme přišli, a druhá razila chodbu od jámy brokárna, tady se sešli, a když se podíváte na tu stěnu, nepoznáte, kde se sešli. A ti, co jsou starší mezi váma, a nevím, jestli si pamatují, se začalo razit metro, že se sekli jenom 15 metrů, že měli málem 2 tunely a to měli to nejmodernější zaměřovací zařízení. Když to tady měli absolutně primitivní a víte, jak byl geniální. Se skutečně sešli, vždycky se sešli do cíle, vždycky narazili do cíle, který potřebovali. Ani ten nejmenší zónek světla, ale to byste tu kameru musel zasnout. Už je zasnuté. Už je zasnuté.
Teď si všimněte, že ta voda vypadá jako ještě červenosečka, protože ta voda správně byla tady v kalci a překrásně krystají křemene od bílé až po černou, podle toho, jaký nebo pěkný rozpuštěn. Všechny ty nerosti nám vypadají. Takže vypadají ty regály, na které je tady ty krabice z vypuštěná. Tady vidíte krabici s permanexem, tady s permunitem. I když je to v papírových krabicích, je to dobře oskovaný, že to vlastně ta vlhkost okolní na to nepůsobí. A tady to je trezorek, ve kterém byly všechny rozbušky, které se pak odsud expedovaly do toho příručního skladu. Tady byly všechny ty rozbušky uskladněny. Tady vidíte, že existovaly rozbušky, které by dováděly do činnosti pomocí elektrického proudu anebo pomocí zápalné šňůry. A já vám tam na tom panelu vysvětlím, že to ty zuby vyhodilo a on je pořád hledá v tom závodu, nemohl je najít, tak kluci říkají, až ten přijde Franta, řekni, že tady má ty zuby, ať si je veme. On se tady od té doby ještě neobjevil. Viděl jsi to tam? Podívej. Vidíte, jak vypadá sfarit, čili sloučená síly a zimku. To, co je tam to tmavé, to je sfarit. To, co jak vidíte, jak sám leskne. Takhle vypadá galenit, sloučená síly a olova. Tady to, co tam vidíte, to lesklé, tak to je vlastně galenit. Dospělý člověk si to veme do ruky, dětem ne, takže to je těžký, je to olovo, nacházíme i barvu, je tohle. Ty krystaly se vytváří podle toho, se dá taky, nebo jak velké jsou ty krystaly, tak víme asi v jaké hloubce se vytváří, protože jak víte ze školy, že čím pomalý něco klade, tím větší krystaly vytváří. Takže blíže povrchu zemskému ty krystaly jsou větší až povrchu zemských kádnou daleko se tohle krásného krystalu krytu. Vidíte to? Dále vidíte krásnou živu krytovou. Tady vidíte krásnou krytovou živu, která vykrystalizovala v kameni a jdete to do ruky. A je pozor, ať to spadne do tomu na nohu, pač to je skutečně těžký. Už to nebude 59. 58. Můj teďka jenom 76. Můj mamka taky. No. Pojď do toho vínku. Ty to zeptat. Dobrý den. Dobrý den. Nakreslila byste nám prosím vlajku města. Prosím vás, razítko města. Ne, vlajku. A razítko bych chtěli taky potom. A razítko nám může vracet. Děkujeme, ale a to vlajku nenakreslila byste nám prosím. Vlajku města. No, my máme vlajku města. A my máme nějakou vlajku? Jo. Asi jo. Jo, to sebrali vodu. Já vám takhle na to rozsvítím. A jsem tady hned, jo? Jo, děkujeme. Nebudu napsat? Po přechodu, jo? Děkujeme. A už vás tady nechám. Děkujeme. Nashledanou. No. Jo, mám taky zmrzlinu. Ta prděva je větší než ten velká v Sušici. No vidíš. Já se otočím. To je hrozně dobrý. Blízáme. Děkujeme. A už na druhou stranu ne. Už na druhou stranu. Tak tady. Kdo dál? Děkujeme. My to máme dohromady. V jakém roce bylo založeno hlavní město?
Myslím, že to je napsat na radnici. Přesně nevím. Moji brankáři, protože brankáři.